Ahoj děti, podíváme se na stranu 35, cvičení 1, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Čteme. V jedné snůžce snesla samice komára 256 vajíček. Hm? Samice klíštěte 1532 vajíček, samice běláska 86 vajíček a samice kura domácího jedno vajíčko. Velice zajímavé informace, ale co s tím mám dělat? Tak čtu dál. Za prvé, jak nazýváme samici kura domácího? No, víte to? Tak pozor, tak si pomůžeme. Tady máme okomárovi, komárovi, to je tohleto. Samice klíštěte, klíště vypadá takhle, potom bělásek, to je motýl takhle. A co nám tady zbylo? Ano. Samice kura domácího se nazývá slepice. Tak, pro jistotu, kdyby náhodou ještě řešení. Jo, je to tak. No a čteme, protože zatím z toho žádná matematika nevylezla. Jedeme dál. Vypočítejte, kolik vajíček, aha, by sneslo více samic od jednotlivých živočichů, kdyby snášeli dvě samice, tři samice, čtyři samice, předpokládejme, že všechny samice od jednoho druhu snáší vždy stejný počet vajíček. To je v tuto chvíli pro náš výpočet velice důležité. Tak, jak bychom to mohli udělat? Uděláme to pomocí takovéhle nějaké tabulky. Tak, do ní si zapíšeme. Tak, nejdřív tady máme komára. Komár. Komár a ten

Bělásek, Bělásek, 86, vypisujeme informace. No a tohle jsme samice kura domácího, je slepice. Slepice. No a ta má jedno vajíčko, fajn. Jako. Takže teďka s tohle máme jednu a máme dvě, tři, čtyři samice. Tak, Víte, co uděláme spolu ty dvě. No, takže jak? 256 a krát dvě. A tady je krásné místo, takže já ho využiju k výpočtu. Krát dvě, potrhneme rovnou čarou. Vy podle pravítka, já jsem si trošku pomohl a jedeme. 2 krát 6 násobíme jednotky ze spoda nahoru. 12, 12, dvojku napíšeme, jedničku později přičteme k vyššímu řádu. 2, 5, 10 a tady ta jednička 11, jedničku zase připočteme, 2, 2, 4 a ta jednička 5. Takže dvě komáří samice snesou 512 vajíček. Tak, teďka jdeme na klíšťata. 1530. Je vajíčka krát dvě, tady nezapomenu vždycky na tu tečku na, ten, na to znaménko násobení. 2 dva dva, čtyři, 2 3, 6, 2, 10, 0 a jedničku. Klidně si ji dám do ruky, čili zvednu si palec, dvakrát 1, 2 a ten palec 3. Tři. Tak, 3064 tři a jsme uběláska 86 x 2, takže to máme 12 a 1, 16 a 1, 17. Takže 172, no a tohle to nemusím dávat pod sebe, dvě slepice, dvě vajíčka, zkontroluji, tak, 512, 3060, 472, Výborně, takže teďka máme za sebou výpočty, které se týkaly dvou samic. No a vy si vyberte tři nebo čtyři samice, přerušte si video, vemte si tušku a papír a vypočítejte to. Tak máte, tak kdo si vybral tři samice, ukáži mu výsledky. Tak, u komára 768, klíště 4596 vajíček, bělásek 253 a slopice 3 vajíčka. Tak a kdo si vybral 4 samice, tak zde jsou jeho výsledky 1024, 6128, 344 a 4 vajíčka od slepice. Máme bezvádný, tak já si myslím, že tato úloha nebyla náročná, ale myslím si, že jste tady uplatnili písemné násobení, no a kdo nedělá chyby, tak ho může používat i dál, protože je to pro něj dobrý způsob výpočtu násobení.